Tak ahoj háčkolinky, já vás tu zdravím a dneska si budeme háčkovat tenhle ten jednoduchý šál. A ten se háčkuje tak, že vlastně tadyhle od toho cípu a jedete úplně nahoru. Já vám to takhle jenom ukážu, jenom naznačím. Je nějaký obrázek, abyste viděli ten princip vlastně toho šálu. A ten šál se háčkuje vlastně tímhle tím způsobem. Jo, on tadyhle teda takhle. Jo. A vy si vlastně tohleto kolem krku dáváte a tadyhle máte ten cíp. To znamená, že tadyhle, jak jsem dělala ty kytičky, tak jsou vlastně tadyhle v tom cípu, abyste viděli ten jo, jak ten šál vlastně vypadá, jo, a tohle si obmotáte vlastně kolem krku, to jste viděli vlastně na těch fotkách hned v úvodu. Tak, je jednoduchý, myslím, že ho zvládne i začátečník. Samozřejmě, kdo bude chtít to schéma a nebude ho chtít pracně hledat, to můžu vám ho zaslat. Zase na moji mailovou adresu mi napište. Je to v podstatě princip, jako se háčkuje mech, akorát, že místo krátkých sloupečků jsou tady dlouhé sloupečky a řetízkový oko. Z jedné strany se to rozšiřuje a z druhé strany jenom jedete vlastně rovně. Takže úplně jednoduchý. Další věc, kterou jsem vám chtěla říct, z jaký vlny je to vlastně háčkovaný. A háčkuje se to, je to háčkovaný vlastně z vlny. Vlna Hebsiera. A tadyhle vám řeknu teda konkrétní barvu u tohohle toho. 7204 a stačí vám opravdu jedno klubko na ten šál. Pokud byste ho chtěli ještě mít delší, což si myslím, že asi ne, protože byste ho hodně obvazovali jakoby kolem krku, tak opravdu stačí jenom to jedno klubko. Jo, takže 7204. Pokud byste chtěli videonávod na tyhle ty kytičky, tak si napište do komentáře, můžu natočit. No a tohle to je úplně jednoduchý, co jsem udělala. To znamená, že si uděláte nějaký řetízkový oka a do toho si uděláte vlastně jakoby pecičky, mezi těma pecičkama asi tři řetízkový oka, myslím. A do prostředka uděláte 2, 4, 6, 8 těch peciček. Jo, ono vám to udělá takovýhle tvar. Opravdu nic složitýho v tom nehledejte, můžete zkoušet, improvizovat, takže si to můžete udělat podle sebe, nemusíte to mít úplně stejný, jo, takže si vyzkoušet, že si uděláte jenom řetízkový oka, jenom ty pecičky. Nic na tom není složitýho. Takže se můžeme do toho pustit. Takže vlastně začínáme tady od toho vrchu, teda od toho cípu. Tahle ta strana jede vlastně je rovně a tuhletu rozšiřujeme. Tak vlnou, kterou vlastně budu teď háčkovat, tak je to taky sirá. Já vám ještě řeknu číslo. Je to sirá. Taky od firmy Vlnaheb. Háčkuje se to teda, to jsem vám ještě zapomněla říct. Doporučený háček je tady 4 a 4,5. Já mám pětku. A vždycky od těch půl čísla nebo od číslo prostě ten háček beru větší. A tahle ta vlna teda obsahuje akryl a vlnu a je opravdu na omák příjemná, jo? Takže se nebojte, že by vás to nějakým způsobem kousalo, určitě ne. Tak a tahle ta barva je 7210. Tak a můžeme se do toho pustit. Tak šátek budeme začínat tak, že si uděláme začáteční oko.
jedno řekiskový oko a druhý řekiskový oko. Tadyhle do toho samého místa, jak jsme začínali, jak je to první řekiskový oko, tak bude dlouhý sloupeček. Hned si uděláme řekiskový oko a dlouhý sloupeček zase do toho samého místa. Tak, první řada je máme za sebou. Jdeme na druhou. Druhá řada. Dvě řekiskový oka. Raz, dva. Práci si otočíme. A hned tadyhle do toho, do té mezery, uděláme dlouhý sloupek. Jedno řekýskový oko a dlouhý sloupeček tadyhle, jak se dělalo to řetiskový oko. Tak, teď jdeme na třetí řadu. Třetí řada, jedno řetiskový oko, práci otočíme. Do toho samého místa uděláme dlouhý sloupek. Jedno řekýskový oko a hned tadyhle, jak je ta mezera, kde jsme dělali řekýskový oko, tak pod to dlouhý sloupek. Teď uděláme řekýskový oko a dlouhý sloupeček bude tadyhle v těch místech, jak jsme dělali dvě řekýskový oka, tak do toho druhého. Tak, no za chvilku se už budete chytat, já vám to ukážu. Takže máme teď čtvrtou řadu. Takže ta rovná řada, jak bude, tak tam vždycky na začátku budete dělat dvě řetiskový oka. A jako náhradu. A ta, co se bude rozšiřovat, tak se bude dělat vždycky jedno řetiskový oko. Já vám to ještě ukážu v tom schématu. Takže teď čtvrtá řada. Dvě řekýskový oka, práci otočíme. Dlouhý sloupeček uděláme hned tadyhle, jak je ta mezera. Ty mezery. Jedno řekýskový oko. A další dlouhý sloupeček bude tadyhle hned, jak zase vidíte tu díru. Tak, jedno řekýskový oko. A tadyhle uděláme dlouhý sloupek, tadyhle, jak jsme dělali vlastně jedno to řekýskový oko a mezi tím dlouhým sloupečkem, tak tam uděláte dlouhý sloupek. Tak, už se to začíná krásně rozšiřovat. A já vám to teď ukážu vlastně v tom schématu, jo, kde je vlastně naznačeno, že když děláte tu rovnou stranu, tak děláte vlastně jakoby jedno řekýskový oko a druhý. Takže jako dvě, jo. Raz, dva. Jo, aby vám to tam udělalo prostě. Nevím, proč to je takhle naležato. Asi kvůli tomu, že si jim to tam do vzoru nevyšlo. Nepochopila jsem to. No to je jedno. Ale prostě tam, kde pojedete jakoby rovnou stranu, tak vždycky, když ji začínáte, tak jsou tam dvě řekýskový oka. Když rozšiřujete, tak je tam vždycky jedno to řekýskový oko. Tak, teď jdeme teda na pátou řadu. A pátá řada začíná tak, že vlastně to je ta strana, která se rozšiřuje. To už vidíme. Jo, tato je rovně. A tato už bude takhle se pojede. Jo, tadyhle vidíte, že tadyhle je ta rovná a tadyhle ta je ta, co se rozšiřuje. Jo, vždycky se dělají dlouhý sloupky vlastně jako do těch mezer.
Opravdu je to jednoduchý. Takže pátá řada, teda jednořekiskový oko, protože jsme na té straně, kde se to rozšiřuje. Práci si otočíme a do toho samého místa uděláme dlouhý sloupek. Jednořekiskový oko. A hned, jak tadyhle vidíte tu mezeru, tak tam bude dlouhý sloupeček. Tak já si odmotám, ať se tady nezamotám. Tak zase jednořekiskový oko. Tam, kde zase vidíte mezeru, tak tam bude dlouhý sloupeček. Jednořekiskový oko. A teď uděláte dlouhý sloupeček tadyhle do toho druhého řetízkového oka. Tady v těch místech, abyste prostě tu měli stranu pěkně, pěkně rovnou. Jo. Tak. Ještě pojedeme teda šestou. Oni už totiž, každý ty dvě řady se stále opakujou. Takže já to s váma jenom trénuji kvůli tomu, abyste na to přišli, aby se vám to dobře háčkovalo. Jo, takže jedna strana rovně, druhá jde, vlastně se rozšiřuje a na té straně, kde půjde rovně, tak se tam dělají vždycky, když začínáme, dvě řetízkový oka. Raz a dva. Tak, hned do ty mezery uděláme dlouhý sloupeček. Jednořekiskový oko a zase do další mezery uděláme dlouhý sloupeček. Jednořekiskový oko. A teď budeme dělat dlouhý sloupeček tadyhle zase do téhletý mezery. Jednořekiskový oko a dlouhý sloupeček tadyhle do toho jednoho řetízkového oka, jo, co je tady vlastně na tom kraji. Tak, šestá řada je za náma. Já se vám ještě uháčku aspoň dvě. Uvidíme. Byste si to protrénovali. Takže máme sedmou řadu, jo, ty dvě řady se prostě pořád stále opakujou. Tak, jedno řetízkový oko, práci si otočíme, protože jsme na té straně, kde se to rozšiřuje. Do toho samého místa uděláme dlouhý sloupek, jedno řetízkový oko a hned, jak je tady vlastně ta mezera, tak budeme dělat dlouhý sloupek. Jedno řetízkový oko a zase do té mezery dlouhý sloupek. Jedno řetízkový oko, zase do té mezery. A jedno řetízkový oko. Tak a teď jsme tadyhle na konci, kde vlastně budeme dělat tu rovnou linii, takže tadyhle do toho druhého řetízkového oka uděláme dlouhý sloupek. Tak, jdeme na osmou. Takže dvě řetízkový oka, raz, dva. Hned tadyhle, jak je mezera, tak dlouhý sloupek. Jedno řetízkový oko, zase vynecháme a do té mezery dlouhý sloupek. Zase jedno řetízkový oko a zase do té mezery. Zase jedno řetízkový oko a
Zase do té mezery. Jedno řetízkový oko. A tadyhle zase děláme dlouhý sloupek. Píchneme ho tadyhle do toho, jak se tam dělá to jedno řetízkový oko. Takže ta sedmá a osmá řada se už bude stále opakovat a tím, jak to budete dělat, tak se vám to bude i zároveň vlastně i rozšiřovat. Takže opravdu na tom nic není složitýho. Pokud budete chtít to schéma, tak samozřejmě si o něj napište. A jestli se vám videjko zase líbilo, nebo jakýkoliv videjko, který jsem natočila, tak určitě dejte palec nahoru, to znamená like. No a pokud ještě nejste odběratelem mýho YouTube kanálu, tak určitě dejte odebírat. Moc zase na vás těším a někdy zase příště. Tak ahoj!